Ještě před začátkem videa bych chtěl říct, že momentálně na mém e-shopu probíhá valentýnská sleva, kde můžeš ušetřit až 10% z celého nákupu. Sleva platí jak na moje trička, na moje mikiny i náramky a taky i na trička od Maky. Takže jediný, co stačí udělat, je zadat kód Valentín na shrnutí objednávky a pak už to jenom odkliknout a poslat to. Zároveň jsme momentálně i doplnili všechny stavy, takže momentálně máme všechny trička i mikiny momentálně skladem, takže jsou konečně dostupný i všechny velikosti. Nenech si to ujít a teď už si užij videjko. Čus, jsem Šuvinka a dneska tady mám další videjko se stavením toho nejlepšího baráku v Minecraftu s Minecraftem, s Martinem. Dobrý den, pane Minecraft. Dobrý den. Dneska lidi budeme stavit teda ten nejlepší tisícový barák a potom teda evidentně možná asi i 100 000 a milionový barák, co tak jako asi si myslím. A tady ten se dá spavnout na netherwart bloku. Hej, vidíš někde netherwarty? Netherwarty teda nikde nevidím, no tak to bude zajímavý. Moment, nebude to tady za rohem? Ne, nebude. Tady není nic, ani nahoře tamhle. Aha, tady nahoře. Yes. To by mě reálně jako nenapadlo, že to bude takhle někde nahoře na nějakým kopečku. Tak kuka. Už! Ne! Au! A já jsem tam chtěl jenom kouknout, že jestli tam náhodou něco nebude, že abych měl jako výhled, jestli tady jsem něco, pokud něco nebude. Jasně. Prej, že furt není lepší než ten můj! No jeho teda, spíš takhle no. Ale hustý, mi se hrozně strašně líbí, jak se to prostě furt neustále staví nahoře a takhle podobně, furt se tam spavnou ty bloky. No ale než se to teda lidi to spavne všechno, než to bude kompletní, tak lidi určitě hoďte like, když tam bude 1000 lajků, bude to fakt parádička a budu vědět, že chcete stavět taky baráky, hej. Postavte si taky vlastní barák a máte to. Další netrstáry? Ano. Proč? Počkej, nejsi takhle ještě někde kolem? Nebo jsi ještě možná... Ne, já jsem vyprávěl, že jsem bral z tohohle baráku. A hodil jsem tě. Jako vážně? No. Proč tolik? To fakt jako nechápu reálně. No a počkej, máme tady teda... Nether portal. Oh. Něco tady? V Česce nic není? A! Jo, 100 000 barák. A novej krumpáče. A flint and steel. Počkej, a to je nový krumpáč, který může minovat úplně všechno. Tam ty krumpáče, co byly předtím, tak to mohli minovat jenom... No pozor, nemůže minovat diamanty. Ajajaj, a jo. Tak... No, počkej, se did you know blaze rods make excellent fuel? To se možná bude hodit. Právě, to je že... možná jako nějaká rada do budoucna. Nechápu, jakože prostě proč blaze rody, jakože můžeš je pálit, co? No. No dobře, no nebudem to slyšet radši. OK, 1000 baráček máme za sebou, no a 100 000 barák, koukneme na to rychle, že ukáž. Dobře, potřebujeme teda dva ty kompresovaný stony, dva lapis bloky, 4 ironové bloky, pak samý to sklo, netherwarty, nebo to není netherwart, to je netherrack. Netherrack a kvarc, potom no, blaze rody a ještě redstony. Kristovanoho, proč to potřebujeme tolik, ty kráso? To hele, bude zajímavý. Nemohli bychom začít tím, že se koukneme do toho netheru? Můžeme, a máš. Vždyť to máš! Ahoj. To je jak minule, jak jsme hledali a kde najdeme ten flint and steel? Víš co, jak jsme dělali tu podělanou nějakou tu, ne sekerku, co to byla, ta pila. Motorová pila, no. No, to bylo, pily jsme dělali. Na prd pěkně, to bylo, jak jsme to tam nevěděli vůbec. Oh yes! Počkej, nahoře něco? Možná. Jo, to je kvarc. Ten můžeme aspoň sebrat, jinak by the way, hele, lapis už já mám. Redstone taky už máme hotovej, ten máme jako ještě z minula, takže to je fajn. Kvarcu potřebujeme 6, takže mi stačí jenom jeden, teďko jdeme tady sebrat a máme to hotový. Tady. Děkuji. A máme kvarc hotovej, takže teďko už jenom ten netherrack. Jo, takže ten tady můžeme klasicky jenom zničit. Oh yes, to by třeba nenapadlo. Potřebujeme 4 kompresovaný, takže 40 jich potřebujeme. Já bych to radši natěžil blízko toho spawnu, protože víš co, spavne se blaze a bude to v high. A myslíš, že ti věci nezůstanou? Jo, vlastně jo, to je pravda, že oni vlastně nezůstávají. To je docela naprt, no ale dobrý, ale já už
vlastně mám těch 40, takže v klidu. Dobrý, tak já jdu na ty blaze. Mám tady zrovna jednoho spavnutýho, pojď sem. Potřebuji ty čtyři blaze rody potřebuji, mám dva. Takže už jenom jeden. A teď se tady spavnou čtyři blazeové? Nebo jeden, potřebujeme jenom jednoho, aby se spavnul. Doufám, že ne. Prosím ne, prosím, nějak normál, jo. Tam čeká. Boha. Já nevím, no, co teď? Jako... Za jak dlouho se tady spavne? Martine, spavni to. Ale... jako vážně? Martine, spavni to a on to spavne, jako vážně? Jo, mám jich pět. Já mám taky jeden. Nice. Tak můžeme jít dolů vlastně, ne? Teoreticky jo. Co je tady? Je, ahoj. Takže tam ne. Tam radši, nebo to jde za náma. Jak nejde, Slenderman. Nejde. Teď jsme v portálu, takže jsme safe. Dobrý. To bylo jak Slenderman, mě to trošičku přišlo, jak to šlo za náma trošku. Je. No. Teďko co dál potřebujeme, takže my máme tyhle ty věci, potřebujeme dva gold bloky, takže stačí podle mě vykopat trošičku goldu a uděláme si gold bloky na pohodičku. Tady to máme. A lapis máme taky hotový, ten iron. Martine, ten bude potřeba. To bude jo, takže myslíš, problém. Že budeme, jo. To bude právě trošičku problémíček, no. Vidím, že gold budeme muset rozpejkat. Vidím to taky tak. Ale právě asi proto tam byla ta cedulka. Jako rada. Jo, vlastně. Kolik máš nějaký blazerod nebo ne? Mám jeden blazerod. Tak dobrý, takže máme dva navíc. Tak aspoň můžeme na to teda krásně použít. Ty ale teda jako toho goldu, teda mi to teda hrozně, jde to hrozně pomalu teda ten gold. Jak to je, že to fakt musíš jako vypejkat. Ono, no, co se dá dělat. Ale iron block. Z čeho ti spadnu? Robota! Jo, fakt, já myslím, že z toho jdou jenom ty iron, ty ingoty, protože mi z něho padly. To byl vlastně ale z malýho, takže to vlastně dává jakoby logiku, z malýho jdou malý. No teď jsi dostal čtyři ty. Jo, jasně. Oj, tak je to paráda. Hele, mám dvacku, už jdu za tebou. Takže kolik potřebujeme ironu? Dva, čtyři, 40. Zase. Já jdu rovnou zjít ještě ten kobalt, protože ten potřebujeme taky. Přesně kolik bloků? A čtyři. Čtyři bloky, takže mám skoro dva. Paráda. Já vezmu ještě nějaký ten kobalt, protože taky právě potřebujeme nějaký ten kompresovaný. Jo, dobrý, to stačí úplně ideálně. Dvě postele a dvoje. Ty, dvoje dveře. Takže jo, já půjdu asi chytat má nějaký věci, protože potřebujeme stejně, jo, já půjdu spíš pořešit možná to sklo ještě, nebo máš ty lahvičky, zviček? Mám jich 20. Tak to asi možná vlastně bude stačit asi. Okay, teď nevím, jestli tě náhodou omlem nehytl. To je jedno, ale mi to se nic neubralo, takže easy. Ale, tak tady máš tohleto, tohleto a tohleto. Pozor za tebou. Dobrý, parádička, dobrý, tak já už se jdu o to rychle postarat, potom teda budu potřebovat ještě nějaký dveře a postele, ale no, jo, já asi to půjdu radši ještě možná nejdřív tady jako asi vybrat, no, kolik vůbec mám vy, no já nemám skoro nic, já nemám žádný dřevo skoro, nemám, no, vlny mám čtyři, takže no to je taky nic moc. Takže to musíme teda nějak nabrat a můžeme... Počkat, čtyři vlny, ty stačí na postel, dvě vlny a to. Čtyři vlny mám teďko, no, potřebuji, ale potom ještě i na ty dveře, víš co, potom potřebuji ještě věci. Jo, takhle. Takže stejně plenků a i těch styků potřebujeme strašně moc. Šest styků potřebujeme a já nemám ani jeden. Máš nějaký? Já zatím ne. Já docela jako na prd, abych se přiznal. Hele, teď mám jeden. Šest jich potřebujeme. Jeden. Nice, takže dva. Ne! Jsem to moc brzo jsem to pustil. Jste, koho to napadlo, že rybařením. Už mám tři. Máme tři. Čtyři. Koukám. Tak. Má se to nestihl to kliknout. Nevadí. Okej. Okay. Pojď, spavni to. Dobrý, další ryba. Zatím nic. Aspoň ty bloky se mi dávají nějaký.
Další. Bože, rychle, styk. Šup. Šup jo tam. Není tam. Počkej, už kolik máš styku? Teď mám 4. A, easy. Stačí to. Dobrý, jdem se tady. Jdem... Tak. Jo, jdem se na to teda, jdem se na to vrhnout nějak. Jdem to pořešit. Já půjdu nejdřív teda udělat asi to sklo, protože to teda si musí udělat zase tady v tom dirtovém baráčku. Pak postoupíme teda do nějakých toho jinačího baráčku a pak to pořešíme už nějak celkově. Takže hele, sklo máme, 17 skla, dobře. Jsem třeba nečekal tolik. 2 goldy, to se teda potom bude teda vypejkat v té peci tam. Co potřebujeme tady, to jsou teda ty, jo, domečky. Teda domečky, ty dveře. Glass recipe, kde to mám? Baráč, bed recipe, ok, postel se dělá, jo, 2 a 2. Dva, a počkej, to se dělá zase v tom 4x4 jenom, ježišmarja. Tohle to třeba nechápu, proč se to musí dělat v tom jenom 4x4 a ne jako v jakýmkoliv 4x4? No. 2x2, pardon. Že vidět, že už ti z toho taky trošku, no. Hrabe. No. Já, ok, tak teďko ty dveře, jedno sklo, styky a jo, úplně přesně to vychází. Dobrý, takže to bychom teda taky měli něco tady v tomhletom. Jo, vlastně jo, maximálně v tom kompresoru a to zjistíme teda, co konkrétně všechno. Tohoto bychom teda taky měli hotový, teďko tady hodím. Ne. On se nám udělal Iron Trapdoor. Oh. Počkej, můžeme to nějak otočit? Doufej. Počkej, pouze 3x3 recepty. Evidentně nejde. No, takže... Takže potřebujeme ještě 9 ironů, Martine. To je docela jako troll, abych se teda přiznal teda. To je docela jako trolíček. A jinak ty goldy a už to máme hotový potom. Takže já jdu to teda krásně teďko vypálit, jenom jestli teda potom rovnou přitáhneš asi ten blok. Že bys ho teda asi to vidím tak. Předělal. A uvidíme, co z toho teda jako... Dvě věčky se mi tady spavnuly. Ok, nice. Hele, robot. Gold, dobrý. Já tam vlastně můžu dát 2. Ještě takhle super, no a teď tu necháme teda asi teďkom teda vypéct a... Lidi! Asi to necháme udělat a za chvilku se ozvem, bude to jednodušší. OK, už máme 18 ingotů, takže by to podle mě mělo jakoby asi stačit na ty dva bloky. Jinak, Martin, máš teda ty irony, nebo ne? Hodil jsem ti to. O! Aha, 7. Trošku víc. Já jsem si tam Martina ani nevšiml, že by tam vůbec jako vůbec byl, to bylo docela zajímavé. OK, hodím na tohoto, máme tady dva bloky, no a já si myslím, že už bychom to teda mohli jít konečně teda vykraftit. Podle mě máme úplně totálně všechno, jestli ne, tak jsme teda jako v řiti, ale podle mě máme úplně všechno. Jako snad jsme na nic nezapomněli, no. Tak jdeme na to, jdeme to vykraftit, máme tady zase ten větší další crafting. A OK, takže 4 sem, tady potřebujeme tyhle ty redstony, goldy patří sem. Tady máme samozřejmě zase sklo, dvě postele, dvoje ty dveře. Martine? Ano? Potřebuji ještě vykompresovat ten kobl. Já jsem ti ho vyhodil, děkuji, prosím. Kolik potřebuješ koblu? 2. Ty staky, nebo kompresy. Jo, 2 staky kompresovanýho, dobrý. No, si to zase nemusíš. Takhle, a teďko už ten ironíček hezky, tady jak ho hodíme na stranu a už jenom kvarc. Takhle 3 a 3 a nahoru ty blazerody. Tak, bum, a je tady nový barák. Konkrétně teda 100 tisícovej, ty krása, dala nám docela zabrast a máme ho teda dát na gold block. A ty budou tamhle vzadu. Jo, přesně tak, jdeme se teďko tam teda rychle dostat. Budeme to mít hezky u jezírka. A uvidíme, co tam teda jako bude za novinku. Hlavně jak bude velký.
bude se jít ze zlata, ne? Ukáž. Okay. Tak, vypadni. Moderní. Oh yes. Zajímavé se staví. Jak tam vlezl. Wow. That $100,000 house is so modern looking. I can't believe you actually built it. OK, no, no, je takový moderní, ale hlavně se nám postavil most, čuč. Počkej. No, je mostník. Paráda. Most. Přesně tak. Tak a tady máme dole, hele, nový krompáče. Prej, make nether stars here. Vážně? Však jich máme dva nebo i více staků. To je jedno. A tady máme, tady vám mohu předat milionové necky. To si až se randu, ne? Počkej, to si děláš fakt legraci, ne? No, ne. Ne, proč to bude tak těžký crafting, jinak máš lepší meč, nebo co tam ještě bylo? Krumpáč. Ještě lepší? Kouky do té dolní. Aha, můžu to teda konečně ten diamant teda kopat. A emerald. Oh yes. Tak jo, tak si jdeme teda narubat nějaký ty diamantíky a emeraldíky. Potřebujeme 2, 4, 6, 8 emeraldů. To je tady vlastně, 8 emeraldů a 2, 4, jo taky a 8 diamantů. Tak, ty si vem diamanty, nebo a já vezmu emeraldy, jo. OK. Takový nejjednodušší, aby jsme to tady furt nemuseli tak nějak jako řešit. 3, 4 a 5. Teďka počkat, tady máme další emerald, 6, a jsou tady, 7 a 8, tak jo, máš diamanty? Kolik jich potřebujem? 8. Mám 10. OK, tak je pohoda, 2, 4, 6, 8, 8 potom těch kvarců, těch máme přesně 8, což je paráda, 2 blaze rody. A potom teda dvě ty netherstary, který teda vůbec teďko jako fakt jako nemáme, to jako co si budeme jako. Prostě tak. 2, 4, 6, 8 těch, 8 zase skla, máme 10, takže to je taky v pohodě. Potřebujeme znova postele a znova dveře. Postele naštěstí máme. Postel máme jednu. Potřebujeme ještě. Potřebujeme dvě. No, potřebujeme ještě jednu postel. Jo, tak to půjde udělat. OK. A potřebujeme zase další gold, 2, 4, 6, 8, ježišmáli, dejte nám fakt chvilku, tady na tohle to budeme bohužel muset vycraftit všechny možné věci, nebo udělat, nebo jak sebrat věci, protože tohoto bude na dlouho, než tohoto vyřešíme nějak. Takže za chvilku jsme zpátky, budeme to mít a vycraftíme si ten poslední barák. Tak jo, měli bychom teda mít asi snad, doufejme teda všechno, takže to jdeme teda tady krásně vycraftit do tohohle novýho, nebo novýho, většího krafťáku. Ale bude to teda trošku jako zase problémový. Chápeme se, jak já vždycky většinou to, jak já většinou craftím tyhle ty velké věci, tak já vždycky většinou na něco zapomenu. Bude velká sranda, až jsem to zase jak nějakou věc teďko zapomenu, hej. Doufám, že se mi to tentokrát nepodaří. Takhle. A hlavně jsem taky zvědavej, že jo, teď jsem to udělal blbě zrovna. Jsem zvědavej a doufám v to, že nějakou věc nám ten barák jako přístupní, víš co, jako, že by to mohlo být docela jako super, jako k čemu to máme jako craftit boha, když nevíme k čemu to je, jako je. Takže uvidíme. Počkej, redstone, gold. Tady máme všude gold, ano, tady máme tohle. Dvě postele. Jo, to mám tady, oni se mi nespojilo, ty hustý, oni se nespojili, ty zajímavý. Takhle, dveře a už jenom sklo a mám to hotový. Je to tam, Martine, milionový barák. Oho. Dáme to teda krásně na ten diamantový podstavec a uvidíme, jak to bude vypadat, jak se to postaví. To bude nějaký obří, podle mě. Hele, schválně. Dobrý, je to tam. Uj, počkej, já jdu ači co? Co? Vypadá to jako docela velký zatím. Emeraldový breky? Jo. A vypadá hodně dobře teda emeraldový a vše ty, ty diamanty všude. You actually made the $1 million house? Congratulations. Head on inside to see the few special things this house can do. Oh. Takže máme nejdříve tady enderbejce.
Jasně. Počkej, ty jsi do něj fláknul a ono zmizelo. Ono se tady někde portlo. Super, no tak party nám ztratil jedno jediný endervejce, no. Jeee. Paráda. No co, tak nemůžu položit pistol, tak co jiný s tím vejce ten má dělat? Vidíme, co tady nahoře. Teď se to furt nahoře staví. Teď jsou jaký nějaký český, a tím tady teda vůbec nic není, ale nevadí to vůbec. Tady vypadá to. Martine? Pojď si tady napsáno Lightning Strike a Pick Cannon. Můžeme si udělat pikmeny. Co to? Počkej, co? Ajajajajajaj. Že jak to vystřelili ty prasata? Color changing. Martine? Co? Kolik jsi tam prosím tě naspavnil těch pr... Ajaj. Martine, prosím tě, ne! Yeah. Color changing house, ty si můžeš i ten barák změnit. Co? Vyber si, počkej, nebo... Ne, on ne. To dělá, on to... Jo, ta barva prostě je automatická, že se prostě furt neustále bude měnit. Moment, tady máš, pojď na balkon tady dopředu. No, co tam je? Počkej, vylezu nahoru. Co tady máš? Press me! A... Jo! Jdeme, házej to tam! boha můj. To je to nejlepší, co může být, že jo, když můžete zničit někoho barák. Zvlášť, když teda ten váš ještě k tomu, no. No, lidi, já myslím, že teď můžeme krásně ukončit, protože jsme v podstatě dokončili ten $1 million house. Když Martin vážně asi prasata. Ano. Ne, když se to zalaguje zatím. To je dement. No, ok, uvidíme se tím někdy příště u nějakého dalšího zase crafting nebo činí, jo, mějte se zatím. Tak jo, čus. Ahoj.